tady Šamp a vítám vás u mého prvního videa. Dneska vám chci natočit aktualizace a dneska nám předali gotlandského koníka. Já jsem si ho jednoho koupila, ale toho vám ukážu až pak. Půjdeme do Fortpinty, protože tam je... Tak, jsme tady a... Tady ve Fortpintě už tady zase hodně lidí a ve Fortpintě je takovýhle hněrák s bílou lisinkou a okolo má bílý... Okolo očí má bílý housky a bílej nosánek. A jsou 750 star coins. Tenhle od levelu 1 a ty ostatní jsou od levelu 7, myslím. A ty ostatní jsou soul farm a všichni jsou do zimy. A mají 0, 0, 1, 0. Jdeme na dalšího. Takže už jsme tady a ukážu vám ty ostatní. Jo, prvního tady máme takovéhleho bíl-černého. Ten už je od toho 7. levelu a má modré oči a je hezký. Líbí se mi, jak tu vidět ty chloupky v nich. Tak, jdeme na dalšího. Tady určitě už víte, jak já jsem si koupila, ale jestli jste ještě neviděli, tak vám to klidně můžu říct. Pak vám ho ukážu. Pak je tady takovýhle černý. Bílou lisinkou má taky modré oči a je hezký. Hodně hezký. Je nějak hezký. Pak tady má takovýho zrzečka. Má hnědé oči, má bílou břízu. A má bílej nosánek a je téměř od 7. levelu. A má hezký vlasy. A dalšího tady máme. Tohle skoupila moje kamarádka. Takovýhle hnědák s černou hřívou a má hnědé oči a tohle jsem si taky rozmýšlela ještě mezi tím černým a mezi tím, který ho mám. A jdeme si podívat na toho, který ho mám asi. Ale jo, jdeme tam. Takže jedu domů. Když tak mám doma Golden Hills. A jsem na serveru Sunny Mountaina. A takže tam je najdete. Jdeme do stáje a můžu vám ho rovnou ukázat. Když jsem si ho už koupila, protože se mi tohle nikdo nahrává, takže se tam museli naučit od znova. A už jsem se ho tam minule kupovala, takže je to takovejhle dělovej. Koník. A prostě je hezký, asi se mi líbilo nejvíc, ještě s tím černým a s tím hnědým, tam jsem se taky hodně rozhodovala, ale nakonec vyhrál on, hele. Já to jsem nechtěla. Takže ukážu vám kroky. Takže jdeme ven. Vám ještě ukážu hřívy. Jdeme se na to podívat. Krok. Plus. Ten je roztomilej, jak zvedá tu hlavičku. Cval. Rychlý, teda pomalý trysk. A rychlý trysk. Postavení. Zepření. Souvání. To je rychlý docela. A ještě skok. Rychlý skok. Docela pomalý skok. Líbí se mi ta hříva, jak je mi střelí. Podle mě to můj kůň asi nebude. Já moc ráda peníky nemám, ale chtěla jsem ho, když jsem ho viděla v tom
když jsem je už viděla, tak jsem je prostě chtěla. Já tady mám 9667 Star Coins. A jdeme se podívat na hřívy. Ale nic neříkám, je docela rychlej. Na champy podle mě dobrý. Na pony champy podle mě je hodně dobrý. A no, tak se jdeme podívat na ty hřívy. Takže první jsou takovýhle copánky. Ocela se mi líbí, kdyby byl jen samotný, tak se mi líbí asi víc. Ty mám takovouhle takovou dlouhou. Mám takovouhle takovou kratší trošku. Mám takovouhle brdulky. A jako poslední mám takovouhle krátkou. A to je asi všechno, ale musím vám omlouvám, že jsem neviděla, jak se kupuju a jmenuje se Leonty. A je dobrý, ale možná bychom si mohli zajet s ním nějaký závod, takže někam jedu a podíváme se na závod. A ještě nám přidali, já vám ještě neřekla, takovouhle úzdu zelenou, fialovou, růžovou, modrou, hnědou, bílou a takovou oranžovou hnědou, ale já jsem si ještě, tam byla ještě černá, tu jsem si koupila, že to vám tam neukážu. Takže už jsme tady a jdeme se tam podívat. Tak před chvíli mi volala ta moje kamarádka. Takže... dobrý. Třeba rychle, hele. O, dobrý. Třeba rychle i zatáčí. Dobrý závod. Když mi dáš korponíku, tak si dobrý, jako fakt dobrý. Takže jedem. Něco tak budu komentovat, ale prostě budu něco říkat. Jakému dám přes dívku, ještě budu možná vymýšlet teď. Nevím. Ještě nevím. Takže... dobře, ty. Když mi dáš takový, tak jsi jako dobrý koník. Hele, už mi to myš funguje dobře. Ten on to nevzal. Takže jdeme zpátky, pojď. Fail. Rychle. Mňau. Pojď. Tak mi nedáš rekord, nevadí. To je určitě tím, jak jsem zakopla, jak jsem to umylem nevzala. Protože blbla myš, jak jsem musela nějak popravit. Ale jako dobrý, jenom o 20 sekund. Dobrý. Asi mu dám přezdívku Leon. Jako tygro. Teda lve. A můžeme se vidět v dalšího videa. A čus!